Další a poslední vlastně příspěvek dnešního dne bude mít Miroslav Pošta na téma standardy pro audiovizuální překlad na korpus titulku. Vidím, že Mirek už je připojený, takže já to nebudu zdržovat a dávám ti slovo. Prosím. Dobrý den, já vás, já vás všechny zdravím a v, Jenom, jenom řeknu v tuhle chvíli, že ta moje přednáška je předtočená, takže poprosím kolegu, aby ji spustila a já budu připravený odpovědět po jejím skončení na vaše otázky. o titulcích dozvídáme z korpusu. A je to přesně tak. Vylíčím vám, co jsem se nového dozvěděl o titulcích a titulkovacům. Já si myslím, že v dnešní době můžeme dozvědět hlavně díky dvěma metodám. Tou první je zkoumání titulků prostřednictvím v korpusu, nástrojů korpusové lingvistiky. A tou druhou metodou je využití zařízení pro sledování pohybu očí, tzv. eye trackers. Díky nim můžeme zjišťovat, kam divák upírá zrak v ten který okamžik a díky tomu můžeme upřesnit určité technické aspekty, technické parametry, které by měly platit pro titulky, tak, abychom divákovi zajistili co nejlepší divácký zážitek. Já jsem se nicméně vypravil tou první cestou a tou je tedy zkoumání titulků prostřednictvím korpusu. Čím se v této přednášce budu zabývat? Tak nejdřív mě bude zajímat míra spisovnosti, protože v titulcích často stylizujeme neformální hovorový jazyk a Otázky spisovnosti a nespisovnosti. Musíme vhodným způsobem stylizovat autentický mluvený jazyk. S tím souvisí i otázka pravopisu a kontroly pravopisu. Dále jsem se zaměřil na zkoumání délky slov a preferenci různě dlouhých slov. Dalším důležitým tématem je zalamování řádků, to znamená otázka, kde v rámci jednoho dvouřádkového titulku bychom měli udělat enter a zajímalo mě, jestli skutečně ta obecná pravidla, která stanoví různá redakční pravidla, style guides, jestli skutečně je překladatelé a titulkáři dodržují. Nejdřív bych ale měl říct, na jakém materiálu a jakými metodami jsem všechno zkoumal. Konkrétně jsem pracoval především s korpusem profesionálních titulků, které pocházejí z platformy Netflix. Jsou to filmy jednak z původní produkce Netflixu, tedy filmy a seriály. A kromě toho tam jsou i licencované pořady, to znamená někdy to jsou titulky, které vznikly například pro kinodistribuci, ale časem se objevily na Netflixu. Ten korpus je, myslím, poměrně velký, má 21,5 milionů takzvaných pozic, přičemž jedna pozice je buď jedno slovo, interpunkční znamenko, číslo a tak dále, takže zjednodušeně bychom mohli mluvit o slovech. A celkem je v tom korpusu 849 pořadů. A když hovořím o pořadu, tak tím mám na mysli buď samostatný film nebo jeden jednu epizodu seriálu. Kromě toho v tom korpusu mám i menší subkorpus, který je výrazně menší, má 246,5 tisíce slov. Je to 29 pořadů a jsou to původní české pořady. To znamená, jsou to titulky vytvořené k českým filmům a Částečně vznikly jako titulky pro neslyšící. Ty mají to specifikum, že se jaksi necenzurují. Mám na mysli cenzurování z hlediska spisovnosti, to znamená, když zazní v tom českém filmu nějaký nespisovný tvar, tak obvykle se objeví i v těch titulcích. Tak pojďme se nejdřív podívat na tu otázku. Spisovnosti, na míru spisovnosti v titulcích, protože to je problém, který řešíme často. Často stojíme před dilematem, jestli použít nespisovný tvar, protože často ten nespisovný tvar v psané podobě vypadá trošku zvláštně, nejsme na to úplně zvyklí. A proto mě zajímalo, jestli se titulky víc podobají psanému anebo spíše mluvenému projevu. Srovnával jsem konkrétně tedy ty zmíněné korpusy titulků s korpusem jednak mluveného jazyka, jednak s korpusem psaného jazyka. V prvním případě to byl korpus Ortofon, v druhém případě korpus Syn 2015. Jsou to oba korpusy v rámci Českého národního korpusu. Tady bych měl říct, že oba korpusy jsou reprezentativní, že v korpusu mluveného jazyka Ortofon je zastoupena celá republika, to znamená nejenom oblasti převážně tedy Čechy, kde se mluví obecnou češtinou. Udělal jsem několik takových, řekněme, mikrosond a potom jsem se snažil i o takový jaksi celistvější pohled na té makroúrovni. Co nám tedy říkají korpusy o Několika konkrétních vybraných jevech. Zajímal jsem se nejdřív o adjektiva, o tvary adjektiv v genitivu singuláru, tedy o přídavná jména v druhém pádě jednotného čísla. A zajímalo mě tedy, jaký je poměr tvarů zakončených na eho a iho. Když jsem se podíval tedy do toho korpusu mluveného jazyka, do ortofonu, zjistil jsem, že dominuje ten nespisovný tvar iho v 70%. Když se podíváme naopak do psaného jazyka, zjišťujeme, že samozřejmě dominuje ten spisovný tvar, v 99% se vyskytuje tvar eho. No a v profesionálních titulcích jsem zjistil, že dominuje tvar spisovný, také, to znamená stejně jako v tom korpusu psaného jazyka. A to pro mě bylo možná trošičku překvapení. Možná jsem čekal, že těch nespisovních tvarů tam bude o něco více. Čekal jsem, že to bude někde mezi tím mluveným a psaným jazykem a úplně jsem nečekal, že se to bude tak výrazně podobat spíše tomu psanému jazyku. A ještě se podíváme, jak to vypadalo v korpusu amatérských titulků. To je část korpusu Intercorp. Také v rámci Českého národního korpusu jeho součástí jsou titulky, převážně amatérské titulky. A zase poměrně překvapivé pro mě bylo, že to zastoupení těch nespisovných tvarů je velice podobné jako v titulcích profesionálních. Další sonda. Zjišťoval jsem, jak to vypadá s tvary bysme a bychom. V mluveném jazyce jednoznačně dominuje tvar bysme 92%. V psaném jazyce naopak dominuje tvar bychom 96%. No, a v profesionálních titulcích ten nespisovný tvar tvořil 12% všech tedy těch tvarů, a v amatérských titulcích to zase bylo podobné, bylo to 17%. Takže vypadá to velice podobně jako u toho předchozího jevu. Titulky, ať už profesionální nebo amatérské, se víc podobají psanému jazyku než jazyku mluvenému. Nicméně, takhle to vypadá v profesionálních překladových titulcích a takhle to vypadá v těch nepřekladových titulcích v těch titulcích k českým filmům, které z velké části vznikly jako titulky pro neslyšící. Tady vidíme, že to vypadá úplně jinak. Dominuje tedy ten nespisovný tvar a zase, když bychom vzali ten korpus Ortofon a vzali ho celý, to znamená vzali v potaz celou Českou republiku, tak to vypadá takhle. Mimochodem, odpovídá to ty poměry těm nepřekladovým titulkům. Nicméně, kdybychom v Ortofonu brali v úvahu jenom Čechy, tak bychom zjistili, že nespisovný tvar jího dominuje ještě víc. pak samozřejmě, kdybychom vzali v úvahu jenom Moravu, tak by to zase vypadalo jinak. Tak a teď se pojďme podívat, jak to vypadá, řekněme, na té makroúrovni. Jaký je výskyt nespisovních jevů v titulcích? Na rozdíl od psaného jazyka. Jak často se tedy vyskytují nespisovné prvky v různých korpusech? Je samozřejmě těžké zjistit to přesně, ale určitou představu můžeme získat díky značkování Českého národního korpusu, konkrétně díky hodnotě na 15. pozici TEGU neboli značky. Konkrétně tady vidíte ten dotaz, který jsem k tomu použil a pod tím vidíte konkordanci, tedy výstup na základě tohoto dotazu. Vidíte, že tam jsou skutečně nespisovné tvary typu vědem, bílej, nějakýho, vo, nima a podobně. Ty počty, které tímhle způsobem získáme, bohužel nejsou úplně spolehlivé. Jednak z toho důvodu, že tímto způsobem jsou označkované i některé hovorové nebo méně formální tvary, které ale nejsou vysloveně nespisovné, typu pomoc na rozdíl od pomoci nebo dřív na rozdíl od dříve. A samozřejmě, tak jako u každého značkování, tagování, občas je něco označkováno chybně. V tomto případě například někdy je slovo nebo tvar sem označkován jako být, i když je to ve skutečnosti příslovce, skutečně sem, kam, sem. Nebo například tvar dobrý je považován za neutrum, přestože jde o spisovné maskulínum, o tvar mužského rodu. A nastává to hlavně tehdy, když to přídavné jméno nestojí přímo před rozvěným podstatným jménem. Ale to nevadí, protože když různé korpusy jsou označkovány stejným nástrojem, tak můžeme ten počet výskytů využít jako relativní ukazatel míry nespisovnosti napříč různými korpusy. A já tedy tohle srovnání jsem mohl udělat díky tomu, že mi Ústav Českého národního korpusu pomohl se zpracováním toho mého titulkového korpusu a že mi jej označkoval a díky tomu jsem mohl tyhle ty věci v něm zjišťovat. Jak to tedy vypadalo? Tady už vidíme počet nespisovných tvarů na milion pozic, nebo chcete-li na milion slov, přičemž za slovo je považováno i interpunkční znaménko, číslo a podobně. Mám to tady se, seřazené v zestupně. Nejdřív syn 2015, to je tedy ten korpus psaného jazyka, nejdřív jaksi celý, tam je ten poměr nejnižší, 1808 nespisovných tvarů na milion slov. Když jsem to omezil na prózu, kde, jak dobře víte, jsou často přímé řeči, kde je nespisovní jazyk a ten samozřejmě může být jinde než v přímé řeči, tak tam těch nespisovných tvarů už je o něco více. A ještě více jich je v profesionálních titulcích, tam je to 6503 nespisovných tvarů na milion pozic. Ještě více je těch nespisovných tvarů v těch amatérských, nebo přesněji řečeno ve fanouškovských titulcích a úplně nejvíce jich je v titulcích pro neslyšící. To je obrovský rozdíl, tam jich je 24 929 na milion slov, na milion pozic. To je zajímavé, protože vlastně vidíme, že titulky překladové titulky pro slyšícího diváka vlastně neodpovídají mluvenému jazyku, což jsme viděli tedy už na těch předchozích slajdech. Bohužel nebylo možné získat tato čísla z korpusů mluvených, protože toto značkování tam provedeno nebylo, ale vlastně můžeme tady srovnávat s těmi titulky pro neslyšící, které vlastně tomu nespisovnému nebo tomu mluvenému jazyku e, odpovídali. Jaké závěry z toho můžeme vyvodit? Překladové titulky jsou jen stylizace mluveného jazyka. E, jejich norma se víc blíží normě psaného jazyka než jazyka mluveného. To znamená, nemůžeme při e, tvorbě titulků argumentovat tak, že se nějakým způsobem mluví a že to by mělo být odráženo v titulcích. Ne, kdybychom zapsali do titulků to, jak se skutečně mluví, tak by to bylo pro diváka překvapivé. Vlastně bychom porušovali jakési nepsané normy. Může z toho vyplývat potom určité nepohodlí pro diváka, můžou se potom ty titulky divákovi špatně číst, budou mu připadat zvláštní. Nespisovnost úzce souvisí s pravopisem a s kontrolou pravopisu protože v titulcích, tedy často pracujeme s tím nespisovným jazykem, tak samozřejmě nastává ten problém, že kontrola pravopisu, ať už Windows nebo jiná, konkrétně nejpoužívanější nástroj v této oblasti je Hanspel, tak kontrola pravopisu ty nespisovné tvary nejčastěji označuje jako chybu. A to je pro nás komplikace, když tvoříme Titulky. Zajímalo mě tedy, co kontrola pravopisu nejčastěji označuje jako chybu. Tak samozřejmě byly to jednak chybné tvary. Často to bylo proto, že to byla třeba cizí slova a byla zapsána chybně. Dále samozřejmě kontrola pravopisu označí jako chybu cizí slova, která se v titulcích vyskytují, v různých názvech, citacích a tak dále. Potom samozřejmě to byly nespisovné tvary typu Bait, tý, dobrej, svý, maj, páč, mlíko a tak dále. A to jsou často tvary, které my jako titulkáři bychom byli rádi, kdyby nám tedy, kdyby nebyly označovány jako chyba. Potom kontrola pravopisu někdy, ať už jedna nebo druhá, tedy Windows nebo Hanspel, označila jako chybu něco, co je přijatelné podle současné kodifikace, konkrétně podle příručky Ústavu pro jazyk český, například party, kafe, cool, zabijou, nefer. A potom to byly i hovorové tvary, které možná byste se mnou souhlasili, můžeme považovat za přijatelné, tedy v tom v té hovorové vrstvě jazyka v titulcích jsou to slova jako kámo, baby, tos, to znamená zkrácený tvar to zkrácený jako tos, narosky, bláho, hetero, poho, matroš a tak dále. No a potom to byly různé realie, jaksi cizí, z cizích kultur, pokrmy nejčastěji a podobně jako takos, cupcake nebo pesos. Teď ukážu několik zajímavých jevů. Zkoumal jsem tvary slovesa být v druhé osobě jednotného čísla přítomného času. Zajímalo mě, jak často se vyskytují nespisovné tvary seš, psáno tedy buď jako seš nebo jako jeseš. A celkem mě překvapilo, že jednoznačně převažuje ten tvar spisovný jsi v 96%. Potom následoval tvar seš, psáno tedy bez je na začátku, ten se vyskytoval asi v 3% a nejméně často se vyskytoval tvar seš, psáno tedy s je na začátku, to bylo asi 1%. To znamená to seš, to bylo častější, ale pořád bylo naprosto, ten výskyt jeho byl naprosto minimální v tom celkovém počtu. A já jsem uvažoval o tom, proč tedy je častější to seš, bez toho je na začátku. A mám takovou hypotézu, myslím si, že překladatelé to preferují z toho důvodu, že u toho druhého, u té druhé alternativy, u toho i seš, vlastně dochází v jednom slově ke kombinaci spisovného pravopisu na začátku slova a nespisovné koncovky. Takže to možná překladatelé považují za takovou zvláštní kontaminaci a preferují ten tvar seš, a to přesto, že někteří zadavatelé přímo explicitně doporučují nebo požadují, aby překladatelé psali je seš. Nicméně konkrétně Netflix v tomhle směru nic nepředepisuje a to jsi je poměrně časté, možná i z toho důvodu, nebo alespoň to je moje hypotéza, že vlastně ono není nějak výrazně nespisovné, minimálně ve srovnání s těmi dalšími variantami, takže vlastně překladatelé často ani nepocitují potřebu použít nespisovný tvar. Dále za zajímavý tvar považuji příkloné s, jako tedy zkrácený tvar tvaru slovesa být jsi. Tady mám tedy některé nejčastější tvary, ve kterých se to vyskytuje a nejčastěji to jsou tedy příčestí v mužském nebo ženském rodě, ve středním rodě to bylo spíš výjimečné, ale kromě toho tady vidíme i další slova jako tos, jaks, když, protože s a další. Velmi málo se to vyskytuje ve spojení s podstatnými jmény, přídavnými jmény, případně dalšími slovními druhy. Dále mě zaujalo, že překladatelé často v titulcích, nebo ne úplně často, ale občas, a rozhodně častěji než v psaném jazyce, používají poměrně inovativní pravopis příslovečných zpřežek, nebo zpřežek obecně, a například se setkáváme v titulcích s tvary jako když tak, jak to, jak to, že, je psáno dohromady tohle je trošku něco jiného, tamhle psané s dlouhým A, k sakru psáno někdy zvlášť, někdy dohromady, tam mě překvapilo, že častější byla ta varianta psaná dohromady, k sakru, ale zajímavé je i vlastně příslovečné, jaksi si spřeška na prd, která je poměrně často psána dohromady, anebo na rovinu. Myslím si, že to jsou jevy, v nich jsou tedy titulkáři inovativnější než třeba pisatele psaných textů a možná to signalizuje, jakým způsobem se třeba časem bude vyvíjet nebo měla by se vyvíjet, mohla by se vyvíjet kodifikace. Dále mě zajímalo, jak se píše jak se vyskytuje v titulcích slovo apka, jestli se dvěma P nebo s jedním. Zajímalo mě i skloňování cizích jmen, zakončených problematickým způsobem, řekněme. Jednak slova zakončená na E, které se nevyslovuje, ale může nebo nemusí ovlivňovat výslovnost. Takže mě zajímala jména jako Mike, Jake, Blake, Luke, Yale. A zjistil jsem, že častěji se vyskytuje ten pravopis s tím E, přestože v některých případech kodifikace to E nevyžaduje. Ale ono někdy je těžké rozhodnout, jestli to E skutečně tu výslovnost ovlivňuje nebo ne. Nicméně zjistil jsem tedy, že častější je pravopis se zachovaným tím E. Podobně mě zajímalo, jaký je pravopis jmen zakončených na C, které se vyslovuje jako K. A zjistil jsem zase, že častěji je zachován pravopis s tím C, i když tedy u různých slov je to různé. Jiné je to třeba u jména Erik a u jména Elek. Zajímavý je vokativ u jména Michael. Častější je tvar Michaela e ve srovnání tedy s tvarem Michaela. A celkem zajímavé je i, jak se chovají ženská jména zakončená v pravopisu na H, Sara, kde to H se tedy vlastně nevyslovuje. Zjistil jsem, že většinou je zachovan pravopis s tím H a že se s tím jménem nakládá jako s neskloným. Tady máte počty pro tedy Sara a různé tedy tvary vyskloňované. Ono vlastně v tomhle případě dochází k tomu, že vlastně to, to Sara s tím H na konci je jakoby přeloženo českým Sara nebo Sara bez H. Podobné je to u jména Hana, kde opět dominuje možná ještě výrazněji ten tvar z H na konci neskloný. Potom mě zaujalo, že některé časté tvary mají určitý nesoulad, že v jednom slově je, nebo minimálně z hlediska obecné češtiny, nesoulad, že jde o slovo, které je samo o sobě nespisovné a je použité se spisovnou koncovkou a to podle mě narušuje právě tu iluzi té nespisovnosti, té hovorovosti, i když samozřejmě vím, že v některých regionech to může být považováno za naprosto jaksi běžné, že to je v pořádku, ale myslím si, že z pohledu většiny diváků to působí nepřirozeně. Slova jako zhulené, feťácké, vyšilují, oblíkají, pošahané, ale i třeba slova, která považuji, nebo tvary, které považují za sporné, jako řekl, smohl, vytáhl. -s. Ono vlastně, to příkloné S, je vlastně prostředkem nespisovným, ale když ho připojíme ke spisovnému tvaru příčestí řekl s, mohl s, a nikoliv k tomu nespisovnému nebo k tomu, co, je, co se používá na poměrně velkém území jako nespisovný tvar, to znamená řek, moh, vytáh, tak i tohle to může působit jako určitá kontaminace, určitý rozpor, že vlastně spojujeme spisovný a nespisovný tvar. Na druhou stranu, kdybychom napsali rex, mox, mox, vytáx, čec a tak dále, tak asi by to vypadalo v titulcích dost prapodivně, takže vlastně tady vidíme, že stojíme před poměrně velkým dilematem a často vlastně jsme nuceni k použití tvaru, který vlastně je z hlediska nespisovné češtiny, mluvené češtiny dosti problematický. A odtud se dostávám už k té problematice kontroly pravopisu, protože jsem si říkal, že vlastně, když používáme poměrně často ty nespisovné tvary, tak je problém, když kontrola pravopisu nám je podtrhává, považuje je za, za chybné, protože jakmile nám kontrola pravopisu označí příliš velký počet e, slov a tvarů, tak v nich můžeme přehlednout ty, které skutečně obsahují nějaký překlep. Co z toho tedy vyplývá pro využívání nástrojů pro kontrolu pravopisu? Dva hlavní nástroje kontroly pravopisu, jak už jsem říkal, jsou tedy, je tedy ta, ta aplikace, ten nástroj, který přináší Windows, který známe především z programu Microsoft Word a potom open sourceový nástroj Hanspel ten je často implementován v různých cloudových aplikacích různých zadavatelů ale třeba Hanspel můžeme využít a často využíváme i v nástrojích počítačem podporovaného překladu jako je SDL Trados Studio Výhodou té kontroly toho nástroje Windows spočívá v tom, že tam je nejenom kontrola pravopisu, ale i kontrola gramatiky. To znamená, ve Wordu můžeme kromě pravopisu kontrolovat i gramatiku. Nicméně, když titulky vyexportujeme a otevřeme je ve Wordu, a necháme je tak, jak jsme je získali, to znamená, ukončené entrem na konci titulku a na konci prvního řádku, tak ta kontrola gramatiky nemůže fungovat tak, jak běžně funguje u běžného souvislého textu. To znamená, když tam máme například takovýto titulek, vešel jsem do domu a když jsem si zul boty a chybí nám tam. Čárka před tím, a když a zrovna to vyjde na konci, na místě, kde je zalomení řádku, tak to kontrola pravopisu nezjistí, nebo kontrola gramatiky na to nepřijde. Proto je potřeba, když kontrolujeme tu gramatiku ve Wordu, Odstranit to, co tam je navíc v těch titulcích, to znamená čísla titulků a zalomení řádků, respektive zalomení řádků nahradit mezerou. A k tomu můžeme využít například program Subtitle Edit, ve kterém můžeme otevřít všechny běžné formáty titulků a vyexportovat je právě jako souvislý text nebo to, kdo, kdo, používá regulární výrazy, tak tyhle ty věci snadno může upravit pomocí regulárních výrazů, vyhledávání a nahrazování pomocí regulárních výrazů a můžete si proto například vytvořit makro, ale tím bych se zdržoval, k tomu se vrátím možná někdy v samostatné přednášce. Začal jsem uvažovat o tom, jak by se dala tedy vylepšit kontrola pravopisu, protože v titulcích je poměrně vysoký počet nespisovných tvarů, který spelček označí jako chybu. Ve zkoumaném korpusu při použití tedy standardního hanspelu, toho nástroje, tedy, který si běžně můžete stáhnout, ten nástroj označoval jako chybu 8,72% všech tedy slov, tedy slov, jak, jak jdou po sobě. Často to byla vlastní jména s tedy velkým prvním písmenem. Jak už jsem říkal, u nespisovných tvarů je zvýšené nebezpečí překlepu, protože když nám kontrola pravopisu něco označí jako chybu, jenom proto, že tam je špatná koncovka a těch takto označených slov tam je příliš, tak tam můžeme přehlédnout překlep v tomhle slově. Řekneme si, aha, to je podtržené červeně proto, že tam je nespisovná koncovka, ale už si třeba nevšimneme toho, že tam je překlep. Totež Může nastat i u vlastních jmen, a proto já vždycky dělám to, že využiju nějakou kontrolu pravopisu a u těch jmen, která se opakují, svědomitě odklikám, že chci, aby kontrola pravopisu to jméno ignorovala v celém textu, protože potom můžu zjistit, že třeba v několika výskytech mám v tom vlastním jméně překlep. Ve Wordu můžeme přidávat slova, slovní tvary do uživatelského slovníku a vím, že skutečně někteří kolegové literární překladatelé to dělají, ale ve Wordu můžeme nebo ve Windows skutečně můžeme přidávat jenom konkrétní tvary. Nemůžeme tam přidat slovo s kompletním návodem pro skloňování nebo časování ve všech tvarech. V Hanspelu Tohle to možné je, můžeme si upravit k obrazu svému, jednak slovník, jednak pravidla pro předpony a přípony. A proto jsem se o to pokusil a snažil jsem se vytvořit něco, co jsem nazval kontrola levopisu. Pracoval jsem tedy s tou výchozí verzí kontroly pravopisu Hanspel pro češtinu. Přidal jsem zhruba 16 slov, jako například kámo, party, kafe nebo týpek. Vycházel jsem tedy z toho zkoumaného korpusu titulků, ze slovníku Nespisovné češtiny, korpusu Mluvené češtiny v rámci Českého národního korpusu a z příloh ke knize Registry v češtině. Bibliografické údaje uvedu na konci přednášky. A kromě toho jsem tedy upravil i skloňování, a časování, tady vidíte ukázku, jak jsem upravil například skloňování. V prvním případě tam vidíte kódu Y, ten platí pro adjektiva, v druhém případě kódu P, ten se používá pro podstatná jména mužského rodu, tvaru pán, předseda a další. Takže tam vidíte, že v prvním případě jsem přidal koncovku A, v druhém případě koncovku Ama. A systematicky jsem to upravil. Bylo to poměrně náročné, ale myslím si, že se to povedlo. A tady vidíte na textu, který obsahuje mnoho nespisovných tvarů, jak to vypadalo, když jsem použil nejdřív tady kontrolu, tradiční kontrolu pravopisu, tedy ten Hanspel, konkrétně jde o text, o knihu Petry Hulové Přes sklo. Víte, že Petra Hulová v, v, ve svých dílech používá hojně nespisovnou češtinu. Tady vidíte, že kontrola pravopisu označila jako chybu poměrně hodně těch slov. Na dalším snímku vidíte, jak to vypadalo, když jsem aplikoval tu svoji upravenou verzi, upravenou verzi kontroly pravopisu, to znamená ten, tu kontrolu levopisu. Tady vidíte, že jich je výrazně méně ale v některých případech to pořád hlásí chybu. Někdy je to z toho důvodu, že dané slovo nebo tvar tedy sice je nespisovný, ale v té kontrole pravopisu není, není ve slovníku většinou, ale kromě toho tam jsou i spisovné tvary, které zase ta kontrola levopisu považuje za chybné. No a takhle to vypadalo, když jsem provedl obě kontroly najednou, když jsem povolil jak spisovné, tak nespisovné tvary, skutečně to označovalo už jenom minimum tvarů. Takže dokážete si představit, že když u titulku použiju takovouhle kontrolu pravopisu, tak mi to s velkou pravděpodobností bude označovat už skutečně jenom ty tvary, které jsou, ve kterých je překlep. Ještě něco málo ke statistikám, jak se mi to podařilo srazit, jak si tu chybovost, ty falešné poplachy. U Hanspelu původně mi označoval 3,81 setin procenta slov jako chybné. Po té úpravě se mi to podařilo srazit na 2,49. Bylo to méně, než kolik označovala kontrola pravopisu pro Windows. A když jsem to počítal jenom u slov s malým počátečním písmenem, tak, tak to bylo ještě jaksi úspěšnější. Dostal jsem se na půl procenta, kdežto kontrola pravopisu pro Windows ta byla na úrovni celé. 13 setin procenta. Pro vaši informaci 1% slov u celovečerního filmu představuje asi 50 slov, takže si můžete spočítat, u kolika slov se mi podařilo jak si dosáhnout toho, že u nich nedochází k falešnému poplachu. U Windows je, u té kontroly pravopisu Windows je výhoda v tom, že evidentně ta kontrola má větší slovník, my do něj sice nevidíme, ale můžeme usuzovat, že je výrazně větší, nicméně i to open sourceové řešení Hanspel se dá poměrně snadno doplnit a jak tedy pro spisovnou češtinu, tak pro nespisovnou češtinu, a vidíte, že u té nespisovné češtiny se mi podařilo dosáhnout velice dobrých výsledků. Jinak tu, tu kontrolu levopisu pro nespisovnou češtinu dám volně k dispozici na svých stránkách translatoblog.cz. Dalším tématem, které mě zajímalo u titulků, byla délka slov, protože my, my Víme, že při titulkování se snažíme používat co nejkratší slova, ale zatím jsme neměli potvrzeno, nebo myslím si, že nikdy nebylo zatím potvrzeno, že skutečně v titulcích se používají kratší slova. A to jsem chtěl ověřit, a vlastně to je možné zjistit jen v korpusech. No a tady už máte výsledky. Srovnával jsem tedy ten korpus překladových titulků s korpusem psané češtiny, s korpusem syn 2015 a postupně jsem hledal tedy jednoslovná, jednoznaková slova, dvouznaková slova a tak dále. A skutečně mě, zajímalo, mě zajímalo jenom počty znaků. Ne, neomezoval jsem se jenom na písmena to znamená, když jsem hledal jednoznaková slova, tak to do nich započítalo i třeba tečky, vykřičníky a další interpunkční znamenka nebo třeba jednociferná čísla, i když ta se tedy v titulcích prakticky nevyskytují. Vyskytují se tam až dvouciferná. A potom teda se přiznám, že jsem to trošičku zjednodušil, že slova dlouhá 13 a více znaků jsem všechna hodil do jednoho pytle, takže z tohoto důvodu tam je určité zkreslení, ale myslím si, že není nějak zásadní. Vidíte, že z té tabulky a z grafu vidíte, že skutečně jednoznakových, dvouznakových, tříznakových a čtyřznakových slov je v titulcích více než v psaném textu a potom naopak u delších slov všech je více v psaném textu. Víceméně tedy jsou si ty hodnoty rovné u Slov dlouhých čtyři znaky, u čtyřznakových slov. Tam je, to, tam je to velice podobné ty hodnoty. A když jsem to sprůměroval, tak skutečně jsem zjistil, že titulky, že, že slova jsou v titulcích průměrně kratší než v psaném textu. Když jsme tedy to sprůměrovali, tak v titulcích mi vyšla průměrná délka slova 3,66 setin písmene, v psaném textu 4,49 setin písmene, takže skutečně tedy v titulcích slova jsou o něco kratší. S tím souvisí i určitý jev, kterého jsem si začal všímat už před touhletou analýzou, a to souvislost mezi délkou slov a využitím různých dublet nebo synonym různě dlouhých. Často totiž nastává potíž s krátkými synonymy nebo variantami slova. Oni totiž někdy jsou sice kratší, ale často jsou výrazně spisovnější než ty delší tvary, a to může někdy právě narušovat tu nespisovnost, kterou potřebujeme stylizovat v titulcích. Vezměme si například slova jen, dnes, vždy, též tady máme autentické příklady, kde si myslím, že nejsou o, tato slova použita vhodně, protože ta věta je celkově nespisovná a ten spisovný, ten spisovnější, knižnější tvar tam podle mého názoru je nevhodný. Takže například, byl jsem pišnej jen na jednu věc. Maj dnes večer rande. Prej vždy přidává špetku čili. Takže třeba mají dnes, to si myslím, že absolutně nepatří k sobě, ten vysoce nespisovný tvar, a následuje potom ten spíše spiso, dosti spisovný tvar dnes místo delšího dneska. A když jsem to potom zkoumal, tedy zaměřil jsem se na konkrétní titulky, ve kterých se to vyskytlo, tak jsem si obvykle nebo často jsem si potvrdil, že často tam byl prostor pro to, aby se využila ta delší varianta. Takže i tady zřejmě překladatel mohl použít, byl jsem pišnej jenom na jednu věc, mají dneska večer rande. Některá jiná krátká slova zas tak často nadužívána nejsou, jsou to slova jako zda, li, ač, oč, nač. Mimochodem, Občas se setkáváme s tím, že do češtiny překládají překladatelé, kteří mají jako první jazyk, jako mateřský jazyk slovenštinu, a právě ti se, aniž bych to chtěl komentovat, jestli je to správné, tak právě rodilí mluvčí slovenštiny často v českých titulcích používají tyhle ty tvary oč, nač, přestože tedy v češtině jsou spíše považovány za zastaralé nebo spisovné, knižní. Mimochodem ten stylový nesoulad může nastat i v jednom slově konec konců už jsem to naznačoval, když řekneme například vy zasraný hajzle Tady si myslím, že na místě použít tvary ty zasranej hajzle. Nebo jsem našel v titulcích větu, nebo hrou na skurvené housle. No, to skurvené housle už samo o sobě považuji za problematické, to si myslím, že se v češtině nepoužívá, to si myslím, že je doslovný překlad nějakého anglického fucking. A nicméně, když už tedy to bylo použito, tak si myslím, že tam měl být nespisovní tvar s, y, s dlouhým Y na konci. Velice zajímavé je srovnání různých synonym nebo variant slova jen. Konkrétně jsem zkoumal, jak se vyskytuje jen, jenom, akorát a pouze v různých tedy textech, v různých korpusech a zjistil jsem konkrétně, že v tom korpusu ortofon, v korpusu mluveného jazyka dominuje tvar jenom, má 76%. V dubingu O tom jsem ještě nemluvil, ale mě, využil jsem i e, malý dubbingový korpus. Tam, tam už to bylo jiné, tam dominovalo sice jen v 66%, ale přece jenom to jenom tam bylo v poměrně velkém počtu zastoupeno v počtu 31% procent, ale v titulcích vidíte, že to jen dominovalo ještě více v 85 a jenom bylo jen ve 12 Akorát, které je ještě hovorovější, ale delší, když vlastně ve srovnání s tím jenom je delší jen o jeden znak tak to akorát se vyskytovalo jenom ve dvou procentech. Samozřejmě já neříkám, že v titulcích je jen mluvený jazyk, ale když jsem tedy se díval do titulků na konkrétní výskyty těch slov, tak skutečně často jsem zjistil, že by bylo vhodné použít ten mluvený méně spisovný tvar. Tady máme ještě údaje za psaný korpus SYN 2015, tam se jen vyskytuje v 71%, to jenom se tam vyskytuje ve stejném počtu jako, nebo ve stejném podílu poměru jako v titulcích ve 12% a to jen se tam vyskytuje v 71%, ale samozřejmě ono je to dané tím, že, se ta, že v psaných textech se mnohem častěji zase vyskytuje pouze. Dalším tématem je zalamování titulků. Zajímalo mě, jestli titulkáři dodržují pravidla a doporučení pro zalamování řádků a zjistil jsem, že skutečně většinou je dodržují. Zjišťoval jsem tedy, co se nejčastěji, tak říkajíc, odpuzuje, jaká slova se nejčastěji odpuzují s koncem řádku, respektive se zalomením prvního řádku a naopak, jaká slova to zalomení přitahuje. Zjišťoval jsem to prostřednictvím kolokačních měr, konkrétně jsem k tomu využil ukazatel vzájemné informace, anglicky mutual information. A zjistil jsem, že nejčastěji se to, ten konec řádku odpuzuje, tak říkajíc, s předložkami a spojkami, jak pro ale, na, k, a, v, že, o. A dále s přivlastňovacími zájmeny, přídavnými jmény jako další, celý, s číslovkami, slovesy, po kterých následuje obligátně předmět, to znamená s transitivními slovesy, jako chci, vidím. Dále se tam velmi zřídka vyskytovala na konci řádku slove, tvary slovesa být, části složených slovesných tvarů jako by, příslovce jako hodně, trochu, dost, velmi, jen která se vážou jaksi k obvykle nějakému přídavnému jménu nebo příslovci a to znamená potvrdilo se skutečně, že překladatelé se řídí jednak tedy pravidly pro pro zalamování řádků jednotlivých zadavatelů a jednak zřejmě vycházejí i ze svého jazykového citu, i když samozřejmě vím, že někteří kolegové nutnost zalamovat tímto způsobem spochybňují. Já si myslím, že skutečně je to důležité zalamovat podle logických celků a ne náhodně, jak nám to vyjde možná by vás zajímalo, jestli jsem v korpusu zjistil, že skutečně existuje nějaká titulkářská překladatelština, jak to nazývá Jiří Levý, jestli se v titulcích objevuje, objevují nějaké specifické jazykové prvky, jestli se používá nějaký zvláštní jazyk, kterým se ve skutečnosti nikde jinde nemluví. Zatím jsem to úplně detailně neskoumal, ale mám několik žhavých kandidátů. Jednak je to výše uvedená kombinace krátkých spisovných slov se slovy nespisovnými nebo ty spisovné koncovky u nespisovných slov. A dále tady mám několik dalších kandidátů. Slova jako polda, jako označení policisty. Když jsem to zkoumal v mluvených korpusech, zjistil jsem, že se tam prakticky nevyskytuje. Častější bylo i například slangové slovo Bengo, které mimochodem, to je zajímavé, pochází z romštiny. Dále za typické pro titulky, ale vlastně i dubbing, považuji spojení typu 50 Babek. Pro označení libovolné měny, ať už dolary nebo libry nebo jinou měnu, hlavně tedy pro dolary, myslím si, že v češtině to neříkáme dej mi 50 babek. Řekneme dej mi 50 korun, nebo říkáme dej mi bůra, dej mi pade, dej mi dvacku, ale neříkáme dej mi 20 babek. Myslím si, že se poměrně často v titulcích a myslím si, že i v dubbingu nebo hlavně voiceoverou, ale to nemám potvrzené, to je spíš dojem jaksi divácký, že se nadužívá tvar, dokáží, prokáží, ukáží a podobně, které vlastně už dnešní pravidla českého pravopisu nebo příručka neuvádějí, považují je za zastaralé, takže Tohle to jsou kandidáti na tu titulkářskou překladatelštinu. Myslím si, že v titulcích někdy je menší míra koheze nebo koherence. Často jsme nuceni v titulcích spoléhat na prostou juxtapozici. Zkrátka se nám tam nevejde spojovací výraz a zkrátka třeba ty dvě věty postavíme Jednoduše vedle sebe, bez spojovacího výrazu a musíme spolehat na to, že ten vztah mezi nimi vyplyne tedy z významu. Kromě toho si myslím, že některé konstrukce se v titulcích objevují častěji, často na úkor jiných, například místo aby někdy používáme kratší ať, ono si řeknete, že to je sice kratší jen o jeden znak, ale v titulcích i jeden znak často znamená hodně. Tak a to je všechno. Teď už tady mám použitou a doporučenou literaturu, ze které jsem čerpal. Tady korpusy, ze kterých jsem citoval, ty tedy existující korpusy. A tady mám přehled pořadů, ze kterých jsem sestavil ten svůj korpus titulků. Je to tedy celá řada filmů a seriálů. A na závěr bych chtěl poděkovat pracovníkům Ústavu Českého národního korpusu za pomoc, za to, že mi pomohli mi zpracovat korpus titulku, že jsem v něm mohl vyhledávat způsobem, kterým bych v prostém neoznačkovaném korpusu vyhledávat nemohl. Na závěr bych doporučil ještě knížky, kde se vlastně zabývám souvisejícími věcmi, jednak těmi vlastně metodami v technologiích ve službách překladatele a jednak těmi titulkářskými tématy zase v knížce titulkujeme audiovizuální překlad v otázkách a odpovědích a Konečně bych vás rád pozval na stránky svého blogu translatoblog.cz, kde také občas píšu články o titulkování a konec konců i o těch metodách. Dozvíte se tam i Ledacos o korpusových nástrojích, o tom, jak je můžete prakticky využít při své práci. No a konečně kontakty na mě, na mé weby, kde najdete i další, další typy, další kurzy, například o využívání korpusů pro překladatele, pro titulkáře a o titulkování. Děkuji, děkuji vám za pozornost a přeju vám hodně štěstí při překladatelské a titulkářské práci. Vidím, Mirku, že jsi. jsi s námi. Ano, ano, jsem tam. Sly, slyšíš mě, Amalen? Ano, ano, slyším. A máš, máš přístup na slajdo? Je tam ano, ano. Jeden dotaz, takže máš slovo. Mám, děkuju. Máme tady dva dotazy na slajdu a potom jeden další, který se tam nevešel, mám v telefonu. Takže já začnu těmi, které jsou, které jsou na slajdu. A půjdu po pořadě. Eh, takže první dotaz zní: Existují nějaká doporučení pro titulkování v jazyce, který eh, se slovosledem liší od zdrojového jazyka filmu? To znamená, eh, že tam je slovosled eh, SOV eh, na rozdíl od eh, če, například českého SVO, to znamená podmět, předmět, předmět přísudek, nikoliv podmět, přísudek, předmět. Eh, to je zajímavá otázka. Já si myslím, že tady může nastat problém asi v jednom případě, a to tehdy, kdy, kdy vlastně je potřeba zachovat synchronicitu, kdy je potřeba zajistit, aby ta daná informace zazněla úplně přesně v konkrétní okamžik. Abychom tu informaci ne, nevyzradili příliš brzy. Myslím si, že takových případů asi mnoho není nebo že nenastávají úplně často, ale dokážu si představit, že, že, že třeba dojde k nějaké pauze třeba před tím, před tím okamžikem, než má být, než má zaznit ta informace a tam potom si dokážu představit, že se můžeme snažit o to, abychom nějakým způsobem třeba změnili ten slovosled, aby ta informace nezazněla příliš brzy, ale myslím si, že v běžném dialogu, v, běžně, v běžném projevu, kdy prostě zní jedna věta za druhou bez nějakých takovýchhle pauz a zvláštních situací, tak to nehraje zase takovou velkou roli. Na druhou stranu je fakt, že třeba aktuální členění nás někdy nutí k tomu, abychom třeba přehodili informaci třeba mezi, mezi dvěma po sobě jdoucími titulky, že třeba ta informace kvůli aktuálnímu členění, jedna informace musí zaznít už třeba v předchozím titulku a, a naopak zase informace, která zazněla třeba už dřív, zazní až v dalším titulku, takže tam se někdy musíme rozhodovat. A snažíme se o to, aby, aby ta Informace zazněla v ten pravý okamžik. Na druhou stranu, když se vrátím ještě k tomu, k tomu jazyku typu SOV tak tam si myslím, že je výhoda. Já si neuvědomuju, že by v Evropě bylo mnoho tě takovýchhle jazyků. Vím, že třeba SOV je třeba z těch jazyků, se kterými jsem se setkal, že je to třeba hinčtina nebo tybečtina. A myslím si, že pokud pracujete s jazykem typu SOV, tak většina diváků tomu původnímu jazyku, tomu zvuku rozumět nebude, takže úplně nemusíte možná dbát na to, aby ta informace zazněla úplně přesně v, tom, v tu správnou chvíli. Tak další otázka zní. Omlouvám se za neprofesionální otázku. Je nástroj pro psaní titulků volně dostupný nebo je nutné ho koupit? Případně si zadavatel sám převede přeložený text do titulkovacího formátu tak existují různé nástroje, existují jak bezplatné nástroje, tak placené. Já uvedu název konkrétního konkrétního programu, asi nejoblíbenějšího, ten se jmenuje Subtitle Edit a dají se v něm udělat vytvořit poměrně kvalitní titulky, ale například se tam nedá úplně dokonale pracovat se střihem, aby titulky přesně byly správně načasované kolem střihu, což je, což je docela důležité, pokud mají být úplně profesionální. Potom jsou samozřejmě placené programy, profesionální programy, ale ty jsou bohužel velice drahé a proto si myslím, že je potřeba, aby čeští titulkáři bojovali za to, aby, aby prostě dosáhli dosáhli adekvátního ohodnocení nejenom na mezinárodním trhu, ale i na českém trhu, aby mohli investovat do těchto programů a mohli skutečně dodat zcela kvalitní programy. A jinak k té poslední části, Té otázky, pokud, jestli si zadavatel sám může převést přeložený text do titulkovacího formátu. Ano, samozřejmě může, někdy, někdy se s tím počítá, ale eh, možné je to jenom tehdy, když eh, ten eh, zadavatel je na to zařízený, má, má to know-how a je schopen eh, ty, eh, ty titulky vhodným způsobem upravit. Protože vy, když nepracujete v titulkovacím programu, tak neodhadnete kolik textů se vám tam vejde tak, aby ho divák stačil přečíst. Takže potom zadavatel nebo prostě ten musí, musí mít nějakého pracovníka nebo dodat to někomu dalšímu, kdo bude pracovat s těmi vašimi titulky. A samozřejmě někdy je musí zkrátit a může zkrátit tím způsobem, nebo způsobem, který vám... Se třeba nemusí líbit, takže z toho důvodu je lepší pracovat, pracovat skutečně s tím titulkovacím programem. Tak, další otázka. Vynikající výzkum, děkuji. Uvažujete o jeho publikování? Tak o jeho publikování zřejmě ho publikuju v, v podobě kratších článků nebo kratšího textu na, na svém blogu a zamyslím se i nad tím jestli, jestli to třeba nespracovat ještě nějak vědečtěji a jestli by nestálo za to publikovat ho někde v nějakém, v nějakém odbornějším na nějaké odbornější platformě uvidím zamyslím se nad tím další otázka Dobrý den, plánujete vydání nějaké aktualizované verze vaší knihy, titulkujeme profesionálně. No, děkuji za otázku. Já jsem se o to snažil, ale ta kniha se tomu strašně vzpírala a proto jsem napsal novou knížku, která je pojatá trošku jinak. Je aktuálnější, ale je trošičku taková kompaktnější, kratší, je určená i pro širší veřejnost, takže ta knížka už je na světě, jmenuje se, titulkujeme, audiovizuální překlad v otázkách a odpovědích a když, když zagooglíte, tak taky poměrně snadno najdete. snažil jsem se tam sepsat zase to nejdůležitější, i když třeba v některých věcech nejdu úplně do detailu. Další otázka. Pracuji s proprietárním softwarem klienta, který mi neum neumožňuje exportovat titulky například do SRT, je způsob, jak ve Wordu odstranit zalamování, abych využil kontrolu gramatiky. No, ano často v dnešní době pracujeme s, se softwarem klienta, ať už offlineovým nebo, nebo onlineovým, asi nejčastěji pracujeme v cloudu. A někdy klient má tendenci jak si zakazovat tu možnost z exportu v podobě SRT, ať už tedy z toho cloudu nebo z toho, z toho, programu, který máme přímo v počítači. Ale já už jsem zažil vlastně to, že, že, klient tu, tenhle ten postoj přehodnotil, protože si uvědomil, že to je v jeho zájmu, že jak si překladatel většinou nešíří, nešíří ty soubory nějakým pirátským způsobem a naopak může ten, tu kvalitu jaksi ještě vylepšit, když s tím souborem může pracovat v počítači. A abych odpověděl na tu druhou část otázky, je způsob, jak ve Wordu odstranit zalamování, abych využil kontrolu gramatiky. Existuje uh, tahle ta možnost, uh, ale samozřejmě záleží na tom, ne, ne, nedokážu vám dát univerzální odpověď, protože záleží na tom, uh, nebo jak to udělat, protože záleží na tom, v jakém formátu to je. Um, může to být formátováno mnoha různými způsoby a podle toho je potřeba postupovat. Já k tomu využívám v chytré nebo takové nějaké pokročilejší metody hledání a nahrazování ve Wordu nebo, nebo třeba v jiném programu, případně potom přímo regulárních výrazů. A když tak, pokud máte, pokud třeba pracujete tím způsobem často a potřeboval potřebovala nebo potřeboval byste najít metodu jak, jak to dělat opakovaně tak tak mi napište a pošlete mi vzorek vzorek textu a já vám vymyslím jakým způsobem odstranit to zalamování. Tak pak tady je ještě jeden dotaz na slajdu. Existuje nějaký volně dostupný způsob, jak vložit titulky do videa na pevno? No, já se přiznám, že, že o tomhle úplně představu nemám. Vím, že existuje program, ale teď nevím úplně, jestli si vzpomenu, jak se jmenuje. Bohužel, bohužel, mě to teď nenapadá a úplně nevím, jak, jak vám, jak vám ex post odpovědět. Když tak mi, když tak mi napište a já, já, já si zkusím vzpomenout, jak se ten program jmenuje, ale bohužel tímhle tím já se úplně nezabývám, protože já si myslím, že tohle to už je ta technická stránka, kterou by se překladatel většinou zabývat neměl. Tohle to už je jaksi záležitost pro zadavatele a jeho techniky. Ono totiž konec konců, když se má vytvořit ta, ta kvalitní verze filmu, třeba k projekci v kinech, tak my na to ani nemáme hardwareové vybavení. Ten, ten film, ten soubor je někdy tak gigantický, že se třeba do běžného počítače vůbec nemusí vejít, takže já s tímhletím tohleto já nechávám na, na technicích. A pak tady ještě mám tu, ten jeden dotaz, který se ne, nevešel do slajda a přišel mi SMS-kou, takže já ho přečtu. Dobrý den. Jak lze postupovat v případě, že tvůrce filmu trvá na tom, aby promluva osoby na záběru byla přepsána do titulků, jde o stejný jazyk, a upravena nejen do výrazně spisovnější podoby, ale tak, aby titulky obsahovaly i to, co ve filmu nezazní, protože část záběru byla vystřižena? To mi připadá velice nestandardní, že, že by zadavatel tohleto vyžadoval. Možná jde o titulky pro, pro neslyšící nebo pro titulky, které třeba se objeví na sociálních sítích a běží tam i v okamžiku, kdy, kdy třeba máme vypnutý zvuk. Takhle, pokud jde o uh, titulky pro neslyšící, tak uh, já sleduji diskuse neslyšících a ti jsou z toho nešťastní, když, když vlastně uh, ty titulky cenzurujeme a přepisujeme nespisovné tvary na spisovné. A třeba jsou uh, úplně v šoku mnozí neslyšící, když někdo doslova přepíše um, projev. Uh, Našeho současného předsedy vlády a vidí ten rozdíl mezi tím, jakým jsou titulky podávány, a jak, jak tedy vypadá ten autentický projev. Takže oni skutečně žádají, aby se aby skutečně titulky odpovídaly tomu, co, co zní jaksi ve zvuku. A pokud nejde o, o titulky pro neslyšící, tak asi nedokážu odpovědět. Musel bych vědět, pro, za jakým účelem ty titulky mají vzniknout. A co se týče, co se týče toho, že by měli obsahovat to, i to, co ve filmu nezazní, tak to, to, to je podle mě zvláštní. Tam u titulku platí takové základní pravidlo, že by měli odpovídat tomu, co jak si se odehrává ve filmu a v, co v něm zazní. A pokud v titulcích je něco navíc, pokud tam je něco, co ve filmu nezazní, tak to je stejné, jako kdyby v románu bylo něco, něco navíc. Takže tu situaci si úplně nedokážu představit. Zase, kdyby, kdyby, kdyby kdybyste chtěli, chtěli se o tom pobavit, tak tak mi tak můžete napsat e-mail a já se, já se k tomu ještě vyjádřím, když budu znát konkrétnější okolnosti té situace. Takže to je, myslím, všechno. Žádný další dotaz asi nepřibyl, takže já asi předám slovo do režie, jestli ještě, ale vlastně tobě taky už žádný dotaz ne, nemohl přijít, takže to je asi všechno. Ano, taky, taky žádný dotaz nevidím. Děkujeme mnohokrát za velmi zajímavou přednášku a tím jsme se vlastně dostali na závěr našich letošních netypických online jeronýmových dnů. Děkujeme všem za pozornost. Za chvíli, až se vypne přenos, tak zřídíme odkaz, máme ještě předplacený, předplacený Zoom v licenci pro 100 účastníků do zítřejšího dne a zazněl návrh, že bychom, když nemůžeme si udělat večírek, všichni tady společně na Senovážném náměstí, takže bychom mohli aspoň zapařit virtuálně, takže každý, kdo bude mít zájem, se může potom připojit na ten link, který já dám jednak na skupinu na Google, jednak na skupinu na Facebooku a budeme nezbyde, než si připít, tedy kdo, kdo bude online, tímto způsobem. A tady vidím, že za mnou se schromažďuje štáb našeho, našeho vysílání. E, vidím, že je online taky Tomáš Svoboda. Katka Filgasová se zkovala, protože ona je taková e, zakřiknutá a bojí se, bojí se světel. Ne, ne, já jsem fotila. Re jo, fotila, Fakt fotila, výborně, no tak to je důležitý. Takže my vám všem děkujeme za pozornost, zachovejte nám přízeň a budeme se těšit, že snad v nějaké dohledné době zase se budeme moci sejít naživo. Nashledanou.